Co kdybychom se tentokrát na výlet svezli, a to lanovkou? Tam jste s námi ještě nebyli, a tak hurá za zážitky. Svést se může kdokoliv a kdykoliv, tedy po celý rok. Na jaře, v létě, na podzim i v zimě. Lanovka, o které je řeč, má hned několik nej. Pozor, přijíždí Černohorský expres. Vyveze nás na jednu dominantu našich nejvyšších hor. Naším cílem jsou dnes Krkonoše a Černá hora. A výhled do světa z netradiční rozhledny. A tak si nastupme. Spodní stanice stojí v Janských lázních na Trutnovsku. A nahoře budeme za 7,5 minuty. Černá hora je místem, kam vedla úplně první kabinová doprava, co se týká té osobní přepravy v Československu. Lanovka tu jezdí od 31. října 1928. Vlastně vidíme tady na obrázku, tehdy měla kapacitu zhruba 120 lidí přepravených za hodinu a cesta z centra Janských lázní sem na Černou horu ji zabrala zhruba 15 minut. O lanovce se uvažovalo už tedy za první republiky. V meziválečném Československu to na Černé hoře žilo turismem. V létě i zimě, i díky organizovaným dovoleným a zájezdům, třeba v podobě odborové rekreace. Lanová dráha však nesloužila jen rekreantům, ale i personálu hotelů a restaurací. Je zajímavostí, že například navazovala s tou jednou z posledních jízd na autobus, který dojížděl do Janských lázní až ve 22 hodin a 15 minut. A teprve poté odjížděla z centra Janských lázní poslední lanovka sem na Černou horu. A samozřejmě v zimě třeba děti jezdily do školy na lyžích a zpátky domů sem na Černou horu lanovkou. No a pak je tu několik zajímavostí, které přináší život. Třeba v roce 1960 se musela lanovka spustit mimořádně i v noci, protože odvážela do porodnice nebo svážela do Janských lázní ženu, která začala na rekreaci dříve rodit. Lanovka také vozila potraviny, ale třeba i kamna, klavír a vešlo se do ní i osobní auto. Nahoru nebo dolů jela čtvrt hodiny. V původní trase sloužila až do roku 1980, kdy ji nahradila nová čtyřmístná kabinová lanová dráha v trase o pár desítek metrů dál. A další rekonstrukcí prošla v roce 2006. Stavba třetí lanovky trvala pouhé 4 měsíce, na rozdíl od stavby té druhé, která se stavila 11 let. Dnešní zařízení má 15 podpěr, rychlost 6 metrů za sekundu s přepravní kapacitou 1500 osob. Kabinková lanovka na Černou horu, Černohorský expres, je v létě velmi využívanou možností, jak se dostat na hřebeny Krkonoš. Odsud se dá vyrazit třeba na Černohorské rašeliniště nebo pěším výletem do Bece pod Sněžkou, ale samozřejmě velmi oblíbené jsou také sjezdy na koloběžkách. Třeba na Černohorské rašeliniště, ke stezce Korunami stromů či dolů do Janských lázní. Všechny zmíněné cíle jsme vám už ukázali v předchozích dílech našeho výletníku. V létě můžete křižovat zdejší sjezdovky třeba i na elektrokolech. Odtud lze vyrazit třeba až na Luční boudu nebo na Sněžku, vzdálenou jen něco málo přes 10 kilometrů. V zimě je kabinková lanovka také stěžejním dopravním prostředkem ski resortu Černá hora Pec, kdy spolu s dalšími 7 lanovkami a víc než 40 vleky tvoří tu páteř ski resortu. Lidé si to můžou zaližovat na 50 kilometrech sjezdovek na jeden ski pas. Zázemí lanovky, kde je i dětský koutek, restaurace, slouží třeba i těm, kteří se rozhodnou vyjet nahoru s dětmi, užít si právě inverzi. Stejně jako to vidíme dnes, kdy dole je zataženo a tady nahoře je krásně slunečno. Černá hora je také rájem pro běžkaře. To samozřejmě záleží na té kondici, kterou máte a na ten plán, který máte, ale jsou tu malé okruhy, řádově kolem 4 km na vrcholu Černé hory, dá se odsud dojet do Pece pod Sněžkou, do Černého dolu, zpátky do Janských lázní. A pokud lyžím neholdujete, čekají tu na vás sáňky a sáňkařská dráha. Sáňkařská cesta je oblíbenou aktivitou nebo místem, které rozhodně doporučujeme navštívit v zimě s dětmi. Je to trasa dlouhá 3,5 km z vrcholu Černé hory, také v podstatě na dvou místech křižuje sjezdovku, ale pak se vydává po tradiční zvonkové cestě vlastně podél sjezdovek a už vlastně se ke sjezdovkám znovu nevrací. Zvonková cesta se této cestě říká proto, že původně kdysi dávno sloužila právě pro jízdu saní, na kterých byly zvonky, aby si lidé dali navzájem vědět, že jedou. Mimochodem, na saních se v Krkonoších jezdilo dřív než na lyžích.
To už je hodně přes 100 let. No, není se čemu divit, sněhu je tu víc než dostatek, většinou od prosince až do dubna. Vrchol Černé hory leží ve výšce 1300 metrů nad mořem. Ale vrcholem naší dnešní cesty je netypická rozhledna. Je totiž na lanovce, tady abych to vysvětlil, je přebudovaná z předposledního sloupu původní lanovky a dostala patřičný název Panorama. Pokud totiž pod vámi není moře mraků, tedy inverze, budete mít celé Krkonoše jako na dlani a dohlédnete například i nahoru Říp, do Prahy, na Moravu, do Slezska a tudíž i do nedalekého Polska. Takhle hezky je vidět odsud právě Sněžka, ale dá se odsud rozhlédnout opravdu daleko, například až na Praděd nebo na Českomoravskou vrchovinu. Jsme ve výšce zhruba 1280 metrů, vystoupali jsme 106 schodů. A teď už jen popřeju, aby vám na Černé hoře vyšlo počasí a pro jistotu se vybavte více vrstvami oblečení a pevnými botami. Nejen v zimě tu může být totiž pořádně chladno. Tak sláva, nazdar výletu!